Dneska je 28. října, státní svátek. Připomínáme si vznik republiky, naši samostatnost, naši demokracii a naši svobodu. Za to všechno pokládali lidé život. Nejenom legionáři v první světové. Za to bojovali s nacisty. Trpěli v kriminálech nebo v lágrech. Nebo za komunistické totality vzdorovali těm, kteří o nás chtěli rozhodovat. Když dneska slyšíme, že někteří navrhují, abychom v zájmu cizí moci začali vyjednávat o levných nákupech plynu a mají přitom v rukou českou vlajku, měli bychom si dávat pozor. Svoboda, demokracie a nezávislost, to jsou také oběti konkrétních lidí, kteří nás předešli. Jim máme být za co vděční a v jejich díle dneska pokračovat. Vám všem, kterým leží na srdci naše svoboda, naše demokracie, naše státnost, vám všem přeju všecko nejlepší k dnešnímu svátku.